srdce a na svůj rozumnost nespolehnej. Jo? To znamená náš rozum, tvůj rozum, tvoje myšlení je omezené. Ty důvěřuj Bohu celým svým srdcem. Poznávej ho na všech svých cestách, on sám napříjí tmé stezky. Takže když budeš ho poznávat na svých stezkách, on napříjí tvé stezky. On všechno změní v tvém životě. Nebuď moudrý sám u sebe. Boj se Hospodina, od zlého se odvrať. Takže nemáš být moudrý sám u sebe. Tady vidíš, čemu vede lidská moudrost. Nemáš být moudrý sám u sebe. Ale máš se bát Hospodina, a od zlého se máš odvrátit. Osmý verš, to dá tvému tělu zdraví. Pak to dá tvému tělu zdraví. Pokud chceš být zdravý, máš se odvrátit od zlého, poslouchat Boha, důvěřovat mu celým svým srdcem, nespoléhat na svoji rozumnost, následovat ho, jakkoliv nám řekne, od zlého se odvrátit. To dá tělu zdraví a svěžit s tvým kostem. Ctí Hospodina ze svého majetku i prvotinama z celé své úrody. Bohatě se naplní tvé sýpky, mošnem budou přetékat tvé kádě. Takže tady máš i ctít Hospodina ze svého majetku, všechno, co máš, ctít Boha. Amen, haleluja, dávat Bohu. Nedáváme Bohu z donucení, protože Boží slovo říká, radostného dárce miluje Bůh. Dáváme mu proto, protože nám to dává radost. Nedáváme mu z povinností, jo, protože stejně všechno, co nám dává, je jeho. A on prostě nepotřebuje naše peníze. Ale on taky řekl, že když budeme dávat, že dostaneme, že? Takže on otevře naše průduchy, takže nedávejme z povinností, dávejme prostě ze srdce, s radostným srdcem. Takže já bych chtěla na závěr se za vás pomodlit. Pane Ježíši, já ti děkuji za každého, který slyšel tvé slovo. A já tě prosím, Bože, abys nám pomohla, aby jsme tě následovali, aby jsme se pokořovali, aby jsme se nechali tebou měnit. Pomož nám, Duchu svatý, aby jsme naplnili ten plán Boží v našich životech, aby ty si mohl být zjeven skrze nás. Proměňuj nás, uschopňuj nás, jednej s naším tělem, jednej, Bože, a projev se skrze každého z nás. Děkuji ti za to, že každý z nás naplní dokonalou Boží vůli v našem životě. Použij si nás, jak ty chceš, jak jsi naplánoval. A já ti prosím, zácný Duchu svatý, aby si odstranil všechno z našich životů, který by ti bránil, aby ses mohl projevit, který by bránil, aby dokonalá Boží vůle se stala v našich životech. Já se modlím, Bože, aby si posilil lidi právě teď na duchu, na duši, na tělo, aby si pokračoval v jejich životech. Já ti děkuju, že to, co ty započneš, ty dokončíš a slavně. Děkuji ti za to, Bože. Prosím tě za každého a děkuji ti, že dokončí ten dobrý boj víry a zvítězí až do konce a dostane tu odměnu, která mu náleží v nebi. Já ti za to děkuju, Bože. Máním tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Amen. Takže vám přeju krásný zbytek večera. A příště se na vás těším. Naschledanou. Ještě bych vás chtěla poprosit, jestli jste byli požehnáni z tohohle slova, jestli jste byli požehnáni z jakéhokoliv kázání, nebo byla vyslyšena vaše modlitba, když jsem se za vás modlila, prosím vás, kontaktujte mě, buď to na adresu, mi napište Houbalova 7 628 00 Brno, nebo mě můžete napsat na mail jesu7@seznam.cz, takže mě kontaktujte na ty dvě adresy, já budu moc ráda, můžete jí napsat jen modlitební požadavky, jestli budete chtít, ráda se budu za vás modlit, nebo jestli se budete chtít sdílet s nějakou věcí, nebo co jste prožili s Pánem, kontaktujte mě, já budu ráda, mě to moc pozbuzuje. Já jsem s tom velmi pozbuzená a dávám to dál i svědectví. Napište mi, co jste zažili s Bohem, co zažíváte s Bohem, protože věřím, že jsou důležitá svědectví, aby jsme slyšeli, co Bůh dělá v našem životě, protože to nás zase pozbuzuje pokračovat prostě na té cestě. Dává nám to sílu, dává nám to odvahu. Jo? Takže budu ráda, když mě napíšete. Že mějte krásný večer a naschledanou.